dneska budu pouštět obrázky na interaktivní tabuli a my podle těch obrázků budeme číst knížku. Vy budete vždycky přemýšlet, o čem ten obrázek, co nám ten obrázek napovídá, o čem asi příběh bude. Takže teď chviličku počkáme, než se nám tam objeví. O čem myslíte, že dneska budeme číst? Violko. Jak si myška nechtěla uklízet. Violka už vymyslela dokonce celou větu, co by ta myška i mohla dělat. Agátko. Že myška ráda čte. Že myška ráda čte. A podle čeho jsi to poznala? A Agátko, prosím tě nahlas, aby tě bylo slyšet, aby tě ostatní děti slyšeli. Slyšeli jste Agátku, děti? Jo. Agátka si myslí, že budeme číst o tom, jak, že myška ráda čte, protože ona tady vidí knížky. Kdo ještě si myslí, o čem by mohl příběh být? Kubíku. Myška si čtla, nechtěla si je pak uklízet. Nechtěla si uklízet ty knížky, aha. Samiku. Je šťastná. Že je šťastná? A proč je šťastná? Protože, prosím? Protože se usmívá. Aha. Ještě Tereska. Třeba je šťastná, protože má nové knížky. Protože má nové knížky. Děti, domluvíme se, abychom se dobře slyšeli, aby Teresku slyšeli i ty děti na druhém konci třídy. Počkej, Kubíku, budeme mluvit nahlas, ano? Vám, co to tolik nejde nahlas, tak musíte křičet. Tak, Kubo, ano? Že to, že je moc nepořádná a všechno se roztahává. Tak, ale já vám teď ještě prozradím, že tu knížku, kterou my dneska budeme číst, napsal pan Petr Horáček. A ta knížka se jmenuje Nový domek pro myšku. Nový domek pro myšku. Napadne vás teď, když už znáte i název toho příběhu, ještě něco nového, o čem by ten příběh mohl být? Že se raduje, že má nový domeček. Emičko? Jo, ale teďka předvídáme, ještě přemýšlíme o tom uklízení už jsme tady mluvili, Emi, a teď ještě přemýšlíme nad tím, když se příběh jmenuje Nový domek pro myšku, tak co ještě nového o tom bychom mohli zjistit z toho názvu? O uklízení už jsme mluvili, tak Nový domek pro myšku, už tady pár návrhů zaznělo, ještě má někdo nějaký úplně třeba jiný? Violko, co ty ještě myslíš? Ráda, že tam je. V tom novém domečku? A ještě Tereska něco myslí? Jak se jí bude spát v posteli. V tom novém domečku. Tak, dobře. Tak to nám asi teď úplně stačí. Budete teď, děti, pracovat ve dvojici. Takže ta dvojice se vždycky na sebe otočí, abyste na sebe pěkně viděli a abyste se dobře slyšeli. Abyste se nerušili s tou dvojicí naproti. Tak. A já vám teď promítnu první obrázek z té knížky. Ten obrázek má ale i text. Respektive teď ten tam nebude, já vám ho potom přečtu. Vy si prohlédnete obrázek a ve dvojici spolu si řeknete, co se tam asi bude odehrávat, co my to tam vidíme, bude to o té myšce a co všechno z toho obrázku vy vyčtete, neboli vykoukáte. Rozumíme tomu? Takže první obrázek je tento. Prohlédněte si ho ve dvojici a ve dvojici si to nejdříve řekněte spolu. O čem si myslíte? Ve dvojici, Marečku, ve dvojici. Ve dvojici si to spolu řekněte. O čem je to, co tam vidíte? Ve dvojici si to řekněte, jo? Johanko, spolu si to řekněte. O čem to asi je? Tak, děti. Stihli jste si to říct? Tak. Která dvojice by nám chtěla říct, o čem myslí, že co se to tady děje? Tak, Emi. Že si našla novej dům. A to se mě ptáš, anebo si to myslíte s Tereskou? Myslíme si to. Že si našla nový dům. Agátko, co vy si myslíte? Že našla jablíčko. Našla jablíčko? Johanko? Že si našla, že měla hladká myška a chtěla si najít potravu. Violko? Že chtěla se kouknout kolem jejího domku. Koukala se ze svého domku? Aha. A Kubíku?
že to jablko spadlo ze stromu, že se ta myška polekala a tak se šla podívat ven, co to bylo. Mm-hmm. A Teresko? Že myška měla hlad a tak se podívala ven, jestli tam není nějaká potrava. Tak já budu teď číst, ano? Tak poslouchejte dobře. Jednou ráno vykoukla myška z díry a uviděla veliké jablíčko. Páni, povídala myška, na tomhle jablíčku bych si ráda pochutnala. Musím si ho vzít dovnitř. Tak co jsme se to dozvěděli? Co jste se dozvěděli nového, kromě toho, co jste říkali? Agátko. Že si ho vezme dovnitř. Tak kde ta myška je? Jo, Hanko. V díře. V díře? A co je to ta díra? Nora. Tak, dobře. Takže další obrázek. A vy zase spolu ve dvojici si řekněte, podle toho, co jste se dozvěděli z obrázku a z toho, co jsem já vám četla, jak to pokračuje? Řekli. Řekli jste si to s Tereskou? Tak počkej. Tak, co jsme to vykoukali z toho obrázku? Co myslíme, Ondrášku? Myška chtěla do Nory jablíčko. Chtěla ho tam dostat? Johanko? Takže to je nějaký provázek, a to je spíš žížala. A to jablíčko s tou žížalou chtěla vytáhnout. Žížala? Kubiku. To jablíčko se do té díry nevešlo. Kubík si myslí, že se jablíčko do díry nevešlo. Myslíme si to taky tak? A podle čeho si to Kubíku poznal? Nebo podle čeho si to myslí, že se tam nevejde? Podle díry. Co to znamená podle díry? Jim. Jak to myslíš? No, ty to myslíš správně, jenom si to pokus vysvětlit. Ta díra je oproti tomu jablíčku, tak to myslíš. Co tomu říkáte, tomu, co říká Kubík? Že má pravdu. Má pravdu. A napadne nás, co by ta myška mohla dělat, když to jablíčko nedostane dovnitř? Violko. To jablíčko, že někdo sní? Mm-hmm. A Teresko? Mohla by vylézt ven a sníst si ho venku. Ale ať se snažila sebe víc, nemohla ho protáhnout otvorem svého doupátka. Můj domeček je moc malý, povzdechla si myška. Asi bych si měla najít větší. A tak se vydala na cestu. Tak co se nám potvrdilo? Kubíku. Že se to jablíčko tam nevešlo. Že se to jablíčko tam nevešlo. Proč si ta myčka myslí, že ten domeček je malý? Tomíku. Protože nemůže to jablíčko dostat do tý nory. A my si myslíme, že má malý domeček? Myslíme si to stejně jako ta myška? Myslíte si, že je malý pro ní? A proč to, Johanko, proč myslíš, že ne? Protože ta myška je malá. Myslíš, že pro ní stačí? A myslí si někdo, že ten domeček je malý pro tu myšku? Martinek myslí, že je malý? A proč Martinku myslí, že je malý? A má malý otvor, anebo je malý domeček? Malý otvor. Někdo myslí malý otvor, někdo možná i malý domeček. Tak, teď si děti připravte ty destičky. Protože když si vzpomeneme, tak ta poslední věta tady bylo. A tak se vydala na cestu. Myška se vydala na cestu hledat nový domeček. První její zastávka bude, na následujícím obrázku uvidíte, a vaším úkolem bude napsat, kdo si myslíte, že v tom domečku bydlí.
A až to uvidíte a budete o tom přemýšlet a budete to psát, tak teď vás poprosím, abyste to dělali každý sám. Teď se nebudeme radit s kamarádem ve dvojici, ani k němu nebudeme koukat, ale zkusíme každý sám za sebe napsat, kdo si myslíme, že bydlí, nebo u koho ona to bude, ta myška. Rozumíme tomu? Budete tomu rozumět hned, až já to pustím. Já jsem to chtěla říct dříve, než to tam bude. Umíme to napsat. Umíme to napsat. Já tak, kdo to má zvedá, já už to vidím. Tak, kde si myslíme, že myška je? Vidím na tabulkách různá slova. Hodně často vidím, že je myška u krtka. Tak to zatím necháme, ale vidím také, že je u brouka. Vidím také, že je u opice. Nebudeme se, Johanko, tomu ale vůbec smát. U mravenečka. Tak, proč si myslíš, Ali, že je myška u krtka? Vy děti, co jste napsali na vaší tabulku, že je u krtka, nebo že v tom domečku tady v tom bydlí krtek, podle čeho jste poznali, že je to krtek? Violko. Myslíš tohle? A vy ostatní si to myslíte taky tak? U psa. A podle čeho si poznal, že je u psa? Protože pes kope hromádky. Aha, pes kope hromádky. A ještě Lukášek má, že je u mravenečka. Proč, Lukášku, myslíš, že je to u mravenečka? Myslím, že je to mraveniště. Že je to mraveniště. Tak a děti, když bychom se my domluvili, jaký je rozdíl mezi mraveništěm a krtčí hromádkou? Dokázali byste to poznat? Janečku. Že hromádka má sobě děluvy a mravenčí nemá. A možná je docela možné, že by tam nějaký mraveneček mohl být vidět. Co myslíte? Že když je mraveniště, tak ty mravenečci jsou nejen vevnitř a pod zemí, ale jsou i nahoře. Z hledání nového domečku jednomu vyhládne, pomyslela si myška. A pořádně se zahryzla do jablíčka. Najednou si všimla pelíšku, který byl větší než ten její, a nakoukla dovnitř. Tak shodneme se teď jako třída. Koho ona to tam uvidí? Všichni souhlasíme teď už s tím, že je to krtek? Tak. Takže posuneme obrázek. Tak, a teď se na ten obrázek podíváme. Představte si, že ta myška se dívá k tomu krtkovi do domečku. A protože se vydala hledat nový domeček, tak je úplně jasné, že ta myška tomu krtkovi něco říká, možná ho o něco prosí. A ten krtek jí určitě něco odpoví. Vaším úkolem ve dvojici teď bude zkusit vymyslet ten rozhovor, co ta myška říká k tomu krtkovi a co ten krtek jí asi odpoví. To znamená, dobrý den, někdo, něco. Já vám nechci teď napovídat, protože věřím, že nic už nepíšeme, spolu si to řekněte a potom některá ta dvojice nám to půjde předvést. Která by nám ten rozhovor mezi tou myškou a tím
krtkem chtěla předvést? Tak já to udělám teď následovně. Já dám do klínku dvojice Samík a Lenka. Nemůžu najít. Nemůžu to najít, tak to tady nemám. Kdo dál chce předvádět? Emička s Tereskou a chce i Tereska? Tereska ale nechce, musíte se spolu domluvit. Janeček s Violkou. Kubík s Johankou. A kdo ještě? Kubík s Tereskou. A ještě někdo by chtěl? Violka s Janečkem. Tak a zkuste nahlás, aby vás bylo dobře slyšet. Kdo je Miška? A Janeček je krte. Tak posloucháme Violku s Janečkem. Dobrý den, mohla bych u krtku bydlet? Ano. Dobře. Děti, mě teď zajímá, vy máte na svých lavicích kartičky. Ano, ne. A mě by teď zajímalo, kdo z vás si myslí, tak jako si to mysleli ty předchozí dvojice, které tady teď byly. Kdo si myslí, že krtek nechá Myšku bydlet ve svém domečku? Martinku, a já teď úplně přesně nevím, co znamená tohle. Tak, děkuju. A já vidím, že úplně téměř celá třída si myslí, že ta Myška najde nový domeček u krtka, ale vidím, že Tereska má ne. Teresko, proč myslíš, že nenechá bydlet krtek Myšku u sebe v domečku? Protože si to sám vyhrabal a chce tam mít klid. Tak myslíš, že tu Myšku pošle jinam? A vy všichni ostatní si myslíte, že ano. A proč myslíte, že ano? Kdo ví, nebo kdo umí odpovědět, proč tam tu Myšku nechá? Violko. Protože ten krtek je hodný. Protože je hodný. Dobře, tak posloucháme. Dobrý den, krtku, pozdravila. Hledám nový domeček, kam bych se vešla i se svým jablkem. Můžu bydlet u tebe? Promiň, zamumlal krtek. Můj domek je plný knížek a oba se sem nevejdeme. Asi máš pravdu, řekla Myška. Budu tedy hledat dál. Tak. Tereska měla pravdu. Kdo měl pravdu? Tereska. Tereska měla pravdu. Ale to vůbec nevadí, že byste pravdu neměli. Vy jste si to tak mysleli a to je v pořádku. A ta Myška teď bude chodit a bude hledat pořád ten svůj domeček. Já vám teď do dvojic rozdám. Každá dvojice dostane tenhle papír. Ve dvojici, Teresko, ve dvojici si ty obrázky prohlédnete a spolu si řeknete, kde všude ta Myška byla a jak to s ní dopadlo. Jestli nakonec podle těchto obrázků domeček najde nebo ne. Ty obrázky jsou i očíslované tak, jak jdou po sobě. To úplně nevím, co to je, ale najde další domeček a ten vůz to nedovolí. A ten vůz to nedovolí. Státe si? Já Taky se podívejte na to. Jste si ve dvojici řekli, kde ta Myška všude byla, u kterých zvířátek. Možná jste si i spolu řekli, jestli ten domeček nakonec našla nebo ne. To ale není teď úplně důležité si to říkat spolu. Já vám přečtu, co ten pan autor k těm jednotlivým obrázkům psal. Že třeba máme tady obrázek. Myška z toho všeho chození dostala zase hlad. Kousíček si už díbnu, řekla si. Jen co spolkla kousek jablka, všimla si doupěte, které mělo o něco větší otvor než to krtkovo.
To je ono, zaradovala se myška a nakoukla dovnitř. Ahoj králíku, pozdravila. Hledám nový domeček, kam bych se vešla i se svým jablkem. Můžu bydlet u tebe? Promiň, zavrtěl hlavou králík. Můj domek je plný zelí a oba se sem nevejdeme. Asi máš pravdu, řekla myška. Budu tedy hledat dál. Myška měla čím dál větší hlad. A tak si zase ukousla z jablíčka. Jen co polkla, všimla si nory, která měla ještě větší otvor než králíkovo doupě. To už musí být ono, zaradovala se myška a nakoukla dovnitř. Dobrý den, jezevče, pozdravila myška. Hledám nový domeček, kam bych se vešla i se svým jablkem. Můžu bydlet u tebe? Promiň, zavrčel jezevec, ale já celý den spím, hrozně chrápu a myslím, že bychom se sem oba stejně nevešli. Asi máš pravdu, řekla myška. A co mu ještě odpověděla? Budu tedy hledat dál. K večeru myška došla k obrovskému doupěti. Tam se určitě vejdu i se svým jablkem, pomyslela si. Halo, je tam někdo? Zavolala. Ahoj, myšičko, zabručel veliký medvěd. Proč nejdeš dál? Můžeš tu bydlet se mnou. A co myška na to? Kdo myslí, že myška s ním zůstane zbydlet? Zvedne kartičku ano, kdo myslí, že ne, zvedne kartičku, že ne. Ano. Tak. Co myslí Kubík? Ano. Tak vezmi kartičku. Tak proč myslíš Kubíku, že ano? Že medvěd tam nemá, že tam má dost místa. Že ji tam nechá. A proč myslí Agátka, že ne? Že se ho trochu bojí. Že se ho bojí. A podle čeho si to poznala? Že se tam díví, že má otevřenou tlamičku. Že má otevřenou tlamičku? Já tě moc neslyším, Agátko, nahlas musíš mluvit. Má otevřenou tlamičku. Agátka si myslí, že se ta myška toho medvěda bojí. Myslíte si, děti, že se medvěda bojí? Agátka řekla, že to poznala podle toho, že má otevřenou tlamičku. Souhlasíme s Agátkou? Někdo ano, někdo ne. Někdo si myslí, že o ní zůstane bydlet, to vidíme, a myslí si, že se ho nebojí, a někdo myslí, že se ho bojí. Děkuju, ale ne, zapištěla myška. Myslím, že tvoje jeskyně je moc malá. Se svým jablkem se sem určitě nevejdu. Vysvětlila myška a pelášila pryč, co jí nožičky stačily. Tak, kartičky položím. Našla myška nový domeček do této chvíle. Dostanete děti úkol, každý sám. Já vám rozdám takové papíry a hned vám to vysvětlím. Každý si jeden vezměte. A my tu máme děti první otázku, vemte si tušku. Jak dlouho hledá myška svůj domeček? A máte tady na výběr celý den, celou noc, 3 hodiny, anebo 2 dny. Každý z vás se podívejte na obrázek, vzpomeňte si, o čem všem jsme četli a nějakým způsobem označte, jak dlouho ta myška hledá už ten domeček. Vemte si tušku a někam to označte, jak dlouho myslíte, jo? Tuškou. Označit do kroužku nebo podtrhnout. Máte děti u sebe teď zelené karty. Tak kdo si myslí, že myška hledá domeček celý den, zvedne zelenou kartu. Kdo si myslí, že myška hledá domeček celou noc, zvedne zelenou kartu. Kdo si myslí, že myška hledá domeček 3 hodiny, zvedne zelenou kartu. A kdo si myslí, že myška hledá domeček 2 dny, zvedne zelenou kartu? Tuška. Tak. A
A ještě tam máme druhý úkol, my se za chvíli dozvíme, jak to je. Ještě za chvíli máme tam úkol. Jak se ta myška asi cítí? Buď po celém dnu, nebo po celé noci, anebo po těch variantách, které vy jste určili. A ta myška se může cítit, buď to je veselá, nebo je unavená, nebo je naštvaná, anebo je smutná. Podívejte se na myšku a zakroužkujte zase, označte, jestli si myslíte, jak ona se cítí. Budeme zase zvedat karty zelené, ano? Kdo si myslí, že ta myška je veselá? To první, ano? A proč si myslíš, Teresko, že je veselá? Podle čeho jsi to třeba poznala? Že se směje. Že se směje. Kdo si myslí, že je unavená? Lukášku, proč myslíš, že je unavená? Protože jsou, slyšeli jste Lukáška, děti? Jsou tam hvězdy a měsíc a ona chce jít spát, proto je unavená. Kdo si myslí, že je naštvaná? A kdo si myslí, že je smutná? Proč si, Agátko, myslí, že je smutná? Že jsi nenašla nový domeček. Tak teď, děti, dobře poslouchejte, protože já budu číst a vy se z toho teď dozvíte, jak dlouho hledá a jak se cítí. Myška byla po dlouhém dni hodně unavená, ale jablíčko se jí koulelo čím dál s nás. Proč? Protože bylo menší. A proč bylo menší? Protože bylo jeden, děti, jeden, budeme mluvit. Janečku. Marku, Sáro, teď mluvil Janeček, slyšeli jste ho, ale já jsem k tomu ještě slyšela i vás a Janečka špatně, tak budeme se poslouchat. Najednou uviděla malé doupě. Jú, to vypadá znamenitě, vypískla. Kdo pak tam asi bydlí? Kdo pak tam asi bydlí? Co ta myška teď asi udělá? A kdo tam může bydlet? Janečku. Ona. Ona? Co to znamená ona? Že to je její doupě. A podle čeho jsi to poznal? Proč si to myslíš? Poznal jsi to po něčem? Máš nějaký důkaz? Se směje. Myslíte si, děti, že by to mohla být pravda, že je tam... Jo, ano. Jo. Někdo si myslí, že ne? A proč ne? Proč ne? Agátko. Není to tam stejný, myslí Agátka. Myslíte si, že bych vám mohla ukázat ten první obrázek? To je tenhle. A teď je myška... Tady. Tak co teď udělá ta myška? Myška se protáhla dovnitř. A kde to je? U ní doma, jak byla předtím. A co udělala ta myška? A co zjistila? Johanko. A podívejte se, co tam má. Jak to, že ho tam teď má? Protože už bylo menší. V domečku nikdo nebyl. Myška dokutálela jablíčko dovnitř a zjistila, že se tam vejdou úplně skvěle. Věděla jsem, že najdu místečko pro sebe a pro své jablko, pomyslela si myška. Pak si lehla do své vlastní postýlky a za chviličku spala jako dudek. Tak, děti, mě by teď zajímalo, proč myslíte, že ta myška hledala nový domov? Proč hledala nový domeček? Violko. A bylo to dobře, že hledala nový domeček? Co myslíte? Ne. A proč ne? Protože se to jablíčko
mohla kousek to sníst a potom by se jí tam vešlo. A co ta myška nakonec zjistila? Co to zjistila, když se vrátila do toho svého domečku? Agátko? Že to je její dům. Že to je její dům. A co tak asi zjistila? Protože ona spokojeně usla, byla šťastná. Tak co zjistila v tom svém domečku? Kubíku. Že se jí to jablko tam nejde. To taky. A co ještě zjistila? Míšo. Že ten domeček je prázdný. Že je prázdný. A co ještě zjistila v tom svém domečku? Johanko. Že v tom domečku, který má svůj, že v tom je nejlíp. Mohla tohle zjistit taky? Že v tom domečku, který má její nejlíp. Poslední moje otázka, děti. O čem byl hlavně dneska ten příběh, který jsme četli? O čem byl hlavně? Ali. Že myška hledala domov. Že myška hledala nový domov. Uměl by to říct ještě někdo jinak? Řekl by to ještě někdo jinak, že myška hledala nový domov? Myška, která byla trošku hloupá. Proč byla hloupá? Že si, když našla to jablíčko, že se ho nemohla okousat, že si na to nespomněla. Ještě jednou ve dvojici si řekněte, o čem to bylo. Zazněly tady nějaké nápady, o čem to hlavně bylo. A zkuste si to říct v té dvojici. O čem ten příběh dneska hlavně byl? Někdo říká o misce, někdo o misce, jak se hledá domů. Agáta říkala o tom, jak je hloupá. Spolu si to řekněte s Míšou. Nahoru. A teď nakreslíte smajlíka, ale vy ještě nevíte, o čem ho budete kreslit. Vy ho budete kreslit podle toho, jak se vám dařilo teď v té dvojici i předtím, jestli jste dokázali říct, o čem ten příběh hlavně je. Jestli se vám to podařilo, nebo jestli vám to trošku šlo hůř, nebo jste nevěděli úplně přesně, jak to říct, tu větu, anebo jestli vám to nešlo. A tak kdo má rovný a uměl by nám říct, proč má rovný? Tak Kubíku, proč máš ten rovný? Protože se mi dařilo na půl. Co se ti podařilo? Říct to, co se tam vlastně psalo. A má někdo, komu se to nedařilo? Emička? Proč myslíš, Emi, že se ti to nedařilo? Tak na tom budeme muset ještě pracovat, abychom tohle uměli si říct, proč se nám to dařilo a proč se nám to nedařilo. Ono je to opravdu těžké to takhle zhodnotit. Tak děti, to je konec. Konec hodiny. Krásně jste pracovali. Něco jsme se i dozvěděli o myšce. Já vás teď poprosím, abyste ty zelené karty mi dali na stůl a stejně tak ty karty ano, ne. Uklejte si věci a máte přestávku.